Jsou tu zase svátky velikonoční, někdo slaví vínem, a to já nesmím, a to já nesmím. Radši si dám kolu, v plastu pepsinu a pustím si TikTok. Vždyť mám Wi-Fi-nu, vždyť mám Wi-Fi-nu. Pouštím si tam písně i politiku, pohádky o míru, válek taktiku, válek taktiku. Pane, odpusť hříchy, které pácháme už tisíce roků. Stále to samé, stále to samé, to samé.